každém budu vlastně říkat tak, co pět vteřin obrázek, protože jich mám hodně. Myslím si, že je spousta věcí, o které stojí bojovat, tak celkově to tady vám hezky ukazuje. Můžeme o té bojovat jenom pro zabavu, ale i za nějaký cíl. Já mám to štěstí, že jsem poznal několik lidí, kteří za něco bojovali. Bojovali proti komunistům, bojují proti ničení pralesa v Polsku, bojují za práva gejů, za práva žen, dokonce za práva menšin, jako Romové a tak dále. Samozřejmě taky můžeme bojovat v rámci architektury za město, za park, za kulturu pro cyklisty, nějakým stavbám, které se nám nelíbí, nebo si myslím, že budou mít naše města a podobně. Já musím říct, že já hrozně si vážím těch lidí, které bojují, protože to je klobouk dolů. Ale taky musím říct, že pokud to lidi, kteří bojují za města tady v České republice a nejenom tady, tak velmi často dochází do takového bodu rozcesti, kam nemůžeme jít dál spolu. Prostě se vás snažíme v jedné úvaze. A já to pro zjednodušení řeknu, že to je obraz města. V čem my se rozcházíme v tom obrazu města? To nemusí být tak historické město. Fakt to se rozcházíme v tom, že ten nejblízký pohled na toho obrazu města je spojený s městem pamětním, statickým, městem, v kterém není prostor na diverzitu a na konflikt. I to je docela jedno, jestli to jsou památka, že když vidí hezké historické město, jak toto, nebo moderníští, které taky vidí to v rámci jedné vize, jak to město má vypadat. A já tomu jsem si tak vymyslel, že to je syndrom strážné věži. Asi znáte všechny ty obrázky svědků Jehovych, nějaké krásného světa, úžasného, většinou z hlediska estetiky stejné, to znamená většinou jsou tam věti, všichni se usmívají, kluci mají vždycky trička polo. A já musím říct, že teďka trošku jdu přehánět, ale to spárně. A ukážu vám pár obrázků, které se hrozně s tím obrázkem asociují. Já bych skoro řekl, že zkuste tam nalézt 10 stejných věcí, když to najdete. A já si myslím, že architekti velmi často v tom, jak prezentují svoji vizi města, jsem podobil to svět, kdy ho zabíjelo. Jsou úžasní architekti, já vůbec jsem dobré projekty. A samozřejmě víme dobře, že často to, že někdo dělá vizualizace, na které jsou děti, pejsky, kola, všechno, to může být způsob jenom prodání se, prodání nějaké myšlenky. Protože často to nekončí jenom na té vizualizaci. Pokud by to končilo jenom na té vizualizaci, jo, to je takový protiklad trošku ten tom. Tak já sám můžu tady říct, jsem hodně to používal, to manipulace, tak to řeknu. Tady je pár obrázků, na kterých taky máme. Usmívavé děcka, dokonce čapa. Tady taky najdete paní s kočárkem, to sice škola, ale samozřejmě to paní není náhodou. Usmívavé děcka na bazénu. No, taková krásná moderní společnost, dokonce malý chlapeček s balonkem. Já osobně to doufám, nebo tam ještě jeden bude asi obrátit do naše práce na nějaké škole, kde taky má celou tom škálu věci od cyklisty, dětská, úsměv, ukazujeme něco a podobně. Doufám aspoň, že u nás to končí na tom zobrazování, které je druhé manipulace, jaká ta vizualizace. Ale samotná ta vize architektury a města pracuje s diverzitou a s protiklady. Když jsem byl malý, tak jsem měl samozřejmě takový hrdinu nějaké, například Supermana. To je tady dobré, to je to and everything is going to be fine. Já tomu už nevěřím. Nevěřím v to, že budoucnost bude jasná, šťastná, hezká a tak dále. Spíš si myslím, že musíme víc pracovat s tím zvířetem, nás s leviatanem a tak dále. Takže když jsem trošku dospěl, tak jsem začal hledat nějakých nových supermenů,
kteří si zpracovali s diverzitou a s kritičami, jak už to bylo pořád opatrné. A jeden z nich tvrdí, byl úžasný rád, byl nedávno zaujímavým, asi to znáte, to je dům od Roberta Lemkujeho. To ještě byl ten postmoderní, který byl intelektuálně zajímavý, který nehrál si s nějakou infantilní vizí budoucna ve formě minulých forem, ale dekonstruoval de facto ty historické formy. A co je zajímavé na té stavbě, to je dům jeho matky, že jakkoliv je to stavba, která pracuje s nějakým historickým tvarosloví, určitě z té stavby nebude tím takový pocit toho bezprázdné věži. Takže tady nějaký nějaký pořad zůstane. Pak další velmi zajímavý jde, to jsou 90. leta, to jsou ti tři panově, doporučuji každému číst jejich texty. Od z levé strany je Bernard Schumi, taky Mark Wheatley a Peter Eisenman. A myslím si, že to je to nejzajímavější, co bylo v rámci dekonstrukce. Když bychom se dívali na dekonstruktivismus přes prismat Zahirhali nebo Kokkinu, no, tak to není ono, to jsou ti lidé, kteří byli velmi zajímaví. A k ním bych dodal ještě jednoho člověka, kterého samozřejmě znáte, který není až tak spojován s dekonstrukcí, ale pro mě je to dekonstruktor, tak taky dekonstruuje od Nieberfluchu. Ale největší význam je tento starší pán, není to architekt, je to sociolog původem z Polska, Zygmunt Bauman. Jako, to už jsem aj studentům v rámci workshopu říkal, to je opravdu člověk, kterého každý architekt by měl číst, je přiložený do češtiny i do slovenštiny. Je autorem mezi jiné takových pojmů, jak modernizm a i holokaust, a k pojmu tekuté modernity, jako v poslední době retrotopii. A tady je takový dost učevatý na internetu, jsem to našel obrázek z citací toho Balmana. Musím to nějak přeložit do češtiny. To ne lidská rozmanitost potlačí se bratrou vražedné masakry, ale nesouhlas s ní, s tou rozmanitostí. A záměr potlačení svého za každou cenu. Teďka možná hodně z vás si myslí, co to má do architektury, co to má do projektování a tak dále. A já si myslím, že má a to hodně. Protože když si začneme dívat z té perspektivy na architekturu, na města a tak dále, tak najednou nic není tak jako dříve. Najednou takové pojmy, jak kontinuita, genius loci, regionalismus, jsou podezřelé, aspoň podezřelé. Z manipulace. Z toho prostě přesně to je tady na konci, s tím nesouhlasem z rozmanitosti. Najednou se přestává být správné hledat cestu, která najednou přestává prostě být správnou cestou budovat pocit bezpečí, stability a kontinuity. V tomhle diverzním, nejistým světě, v kterém žijeme, to takový je ten svět, mi se to zdá jako nezodpovědné. Nezodpovědné hlavně proto, že to není o budování bezpečí, ale pouze pocitu bezpečí. To může být eventuální budování pocitu stability, ale nikoli stability samotné. Budovaním pocitu kontinuity, ale ne kontinuity samotné. De facto to je budování nějaké bubliny, místo reálné. A jak každá bublina, ona může fungovat, podobně jak lež na jaką dobu, ale taky je obrovské ryzyko, že najednou praskne. A když praskne, to przestawa być przyjemnie. Tak jak wszystkich historii było. I w ogóle myślę, że tutaj w średniej Europie, coś ukraińska kryza w studii domochodniej ukazała, prawdopodobnie z tego powodu, że od 70 lat mamy bardzo małą skuteczność z diversitą a z portiplady. Byliśmy żyli w takiej docela bezpieczna, homogenii zonie prostoru. Tak mamy przez nie małą skuteczność z tą diversitą, jak říkám. A
samozřejmě v tom případě je jasné, že máme menší schopnost přijímat jiné, rozlišné, podivné, kontrastové a tak dále. Jak to společnost, ale stejně my jako architekt. I konec konců, na konci pro to krásné, což většinou jest rovná se historické město, jsme schopni obytovat hodně věc, svobodu, kreativitu, tolerance. I myslím si, že to je nás, tady v té části Evropy, největší slabina taky architekt. Jo, a teďka jak v tom případě fungovat, jo? Já vám nedám žádný návod, samozřejmě, jak fungovat. Já vám řeknu, jak my občas fungujeme jako architekt. A my jsme to pro tom přednášku, jako jsem to nějak dal do nějakých skupin, ale to tak nefunguje. Prostě skáčeme z jedného prostoru do druhého. Takže berte to trošku s distancem, prosím. Takže první věc to je možnost experimentu. Potom budu trošku o tom víc mluvit. Další strategie, to je strategie nějaké přímé konfrontace, často velmi primitivné. A pak ještě je třetí varianta, která mi se hrozně líbí a je taková docela těžká, a to je... Jo, ještě když se vracím, pardon, do toho, tak to je takové upřímné, drsné zásahy v rámci architektury. Hezky fungují, ale většinou fungují v úrovni vědomé, nepodvědomé. A přesto jsou slabší, protože architektura primárně funguje v úrovni podvědomé. Samozřejmě teďka, jak tam se o tom bavíme, když kritikujeme architekturu, čteme o ní, to je úrovni vědomé. A my hlavně žijeme v architekturu. Působíme v architekturu. A v tom momentě nám se tak kritické myslení, vědomé myslení vypíná a zapíná se to podvědomé myslení, které je hrozně důležité. Nebo cítěný. Proto takový ten přístup je trošku slabší než například ten přístup. To je moc příjemná umělecká práce z Varšavy. Je to umělá palma v Varšavě. Můžete si představit, v Varšavě je minus 20, minus 30. A takže Christo za A, povím, iracionalismem z abstrakcí, ale hrozně dobře to funguje. Hrozně moc lidí bylo totálně naštvaný na tom věc. Myslím o pizze? Samozřejmě my jako architekti, architektura funguje na jiné úrovni než umění, ale podobné situace můžeme dosáhnout i v architekturze. Aspoň já si to tak myslím. Teďka vám ukážu pár takových míchaných metod, těch experimentů, trošku je to moje slovo, ale to tak nechám. Které jsme používali v naší práci ještě hlavně, když jsme byli mladší. Jedna z nich to je coincidence, či náhoda. Práce s nějakými nečekanými přístupy. To je nějaký malej, jedna soutěž před 20 let. A ta forma, kterou bych teďka se jedná, to je nějaký kulturní dům, je to docela jedno, co to je. Tam si jenom mluv o té metodě. Tak ta horní část té budovy vzniká absolutní náhodou. Jsme udělali raster takový ploch a pak jsme klikali, protože nevěděli jsme jak jinak. Ty tomu vzniká taková struktura, jak zvenku, tak uvnitř nějaký způsobem totálně otevřená úloha uvolněná. To je jeden z příkladů. Druhý příklad, velmi podobný do toho prvního, je transformace. My jsme vzali nějaký modul stavby, to je ten červený nalevo. Pak jsme to skopírovali, postavili na sobě, otočili, posunuli a všechno pak dořezali. Takže opět jsme si hráli trošku s tou náhodou. Pak jsme to tvořili v každé úrovni nějakými dalšími méně důležitými prvky a tak vznikla nějaká budova, forma budovy. Je to taky soutěž na kancelářskou budovu. A tady je ten šat, co zbyt přijde. A to jsou nějaké výsledky toho projektu. Ještě další, která mám taky docela rád, je, já to tak pojmenuju, copy and paste. Trošku jaký koláž. A to je jedna stavba, která o budově ještě mluví, co jsme dělali první naše stavba v Česku. Stavba Síla Volomouci, ale já teďka bych chtěl zúraznit zaměřit se na tomu část, kterou, protože tak vypadá ten budovys. Na levo na roze máte tom hlavní část Síla a z boku je menší, čtyř podlažní
czy stawba, przez którą się wchadzono do tego grzebu. To widzimy dobrze widać w tą rzezu. Na morze jest celej dół. W dolu, jak są te sypki, to po prostu pożar prasne, bez pewne potrzebował aż tak wielkiej dół. A w te czasy na prawo, to było dosyć znacznie więcej, ponieważ to było przecież pod nażmi budowa skał z drzewianymi stropy. Nie mam tramy na to krzyne pewnieni, tam nie było nic widz, także odstranić to nie było żadnym problemem. A tak z miasta rzekli, że po prostu dla mnie sprawa taką zawieszoną zagradu uwnicztował prostoru, a w stóp do tej budowy. A gdyż smechredali formu toho, tak sobie myśleliście na to, że moc kraste to na lewo dolu, a te są te końcówki tych sypek obylni. Tak sobie to tym sposobem copy paste totalnie skopiowali, wcześniej te geometrie, jak widzicie, że na tym obrazku na prawo na górze, że te barewne czwerce, tak to z jednoduchym, są z tej geometrii jak te sila. A tak jak na dole z lewej widzę, że te sypki one są w różnych urobie, tak stejnie sobie to nechali w te przystawie. Mieli tam być stromy, nieco jak NWLDW w Hanowlu mieli, ale bo że na to nie zeszło, a udzielała sobie połudze terasa, także tak ten kopem tam nie był problemem. Coś tam jest troszkę widać, że w tej geometrii tych tramu mamy to tą tynowe stropy, ale aspoń to jest przyjemne, że to jest najkrasniejszy, które nam się podaży do zadwerzy, jak jest na projektywa. Także damy dalej. Dalszy przykład, collage, cut, scissors, jakkolwiek tutaj pojmujemy. Ale to dobrze widzę na jednym małym bytie, który jest naprojektowany kremą radą do Warszawy. Oni kupili nowy byt na dalekiej bytowce w Warszawie. To była ta dyspozycja. Nam sobie założył jest moje architekterstwo, my musieli być sobie co innego. Na co to mieli biuro, tak to przekopił mnie takie. Także uprostrzę te dyspozycje są udzielali proskowną kopelną, dzięki czemu ten prostor na jedną był większy. Nasze podwiedzone perwersji tołki tam takie. Ale wszystko było na jakiś sposób racjonalnie w tym, co się robiło. Ale tak, o to chcę sobie bawić, udzielali to. My rozrzyzli tą hotową, nawrzoną dyspozycję na pól, a w sensie rzekli, że jedną czas bytu udzielamy za jedne strategie architektoniczne, a drugą czas podle drugą strategię. Jedną czas udzielamy. Ja sobie udzielam, drugą mój kolega. A to jest wskutek tego spojenie tych dwóch strategii na parę razy. Powiedzmy sobie tam grali z takimi pochybowymi elementy, a tak dalej, ale to nie pro tą metodę zależy. Tak nie jak to dopadło tą metodą tego rzezu, żeśmy położyli parkat po to w innych stawach, ale aż was nudzi, tak to nie było ukazało. Także to były te różne metody, ja to mówię, eksperymentowania, czy tak to pokus, pomysł, tak? A te trzy razy nieco z tego, czemuś tam rzeka, przyjma konfrontację prymitywnych gestów. A to jest, opět wracamy do tej stawby wolną aucji. To jest alono, te czerwone i punkty, tylko to stawba, którą sobie przydzielali. Ona powodnie, to widzę, jak to jest w lekarskim pogledu, powodnie ta stawa wypadała tak, a nam celi biuro to co jej na górze, nie było tak schapkane ustawą, że to nasz to zagrani. A pak studiowali 5 wariant na koniec, a zwyciężyła warianta, która była najrzeklenia prymitywnym gestem postawieni na jakieś radice na dole. To się ono. A jedna wiec jest to gesto samotne projektowe, a druga wiec jest dobry przybieg spojenej z tym projektem. Ponieważ powodnie myśmy tą fascynowani Kaplickim, chwili była mi sofistykowanie, to miało być nieco jak keramickie i szalek. Połowyśmy wydali różne warianty od różnych przesnek, farby, które mieliby po prostu leskle, a podobnie, a na koniec na to z tego zeszło, a realita była trudna. Do tej doby to jeszcze dobrze fungowało, to było podle to, a tak to zeszło, że to znikła z tego taka obyczajna stawba.
A ja myslím, že jestem za to wdzięczny, protože čím víc to bylo obyčajné, tím lepiej to fungovalo. Čím víc prostě sofistikované, vydesignované, tím lepiej to gesta, to bouchnutí zafungovalo a z toho jsem se něco řeknu naučil. Takže pár fotek přirobil, to tam působí. Jo, a teďka jak se vrátíme do té plavny, nebo takových těch struktur, to, kde hodně jste pracovali nevím, s abstrakcí nebo s různými pojmy, tak mě zaujalo ještě na studiách rizome, rizomatické struktury, nevím, jestli znáte, víte, co to je, nebo ne? OK, tak to řekl. Myslím, že každý člověk je propojený s dalšími lidmi na planetě, nebo nebo? Je to s tím propojené. Takto je to struktura, která není hierarchická, kde každý bod může, nebo skoro musí být propojený s druhým bodem. Když si to vezmete a srovnáte strukturu rizomatickou do například struktury stromu, kde máte hlavní kmen, menší, co nejmenší, tak vždycky ten malý bod s tím bodem musí projít přes tou hierarchickou strukturu toho hlavního kmenu. Fakt architektura taky tak trošku funguje a v té rizomatické ideji my jsme našli několik podnětů jak projektor. Není to o symbolice, je to spíš o programu, o prostorových stázích a tak dále. Co je zajímavé, že jak samotný strom je antirizomatický, tak samotný les už rizomatický pro mě je. A v té době, teďka vám ukážu vůbec zpětný projekt, co jsme udělali a zrealizovali v Polsku. Jsme měli projekt, který byl dělat uprostřed lesa. Hezký pozemek, borovicový les, 98 stromů a my tam máme nadspát velký program, kde bylo nám hrozně líto každého stromu, který musel být aplikace. Tak jsme začali nějak hledat prostor mezi těmi stromy a nešlo jenom o to umístění stavby uprostřed lesa, ale taky o relace prostorové v rámci lesa. To, co vidíte tady na tom prvním, to je 1MP, to je ta část, co je postavena na zemi. To jsou části, řekněme, ve 2MP, když to na levo, tady to je terasa, ale taky je nad terénem, takže nezasahuje do kořenu stromu. A tak vypadá 2MP, kde vidíte, že ta patia, olopatia, umožňují ponehání těch stromů, jak byly. Nakonec jeden strom, to nezdrav. Tady je pár obrázků z toho i v úrovni estetické formy, to je tak dále, to celá klasická stavba, takže tak, jak se to staví, ale hrozně mi se líbí ta prostorové relace v té stavbě. One nemá, ne, to není jenom o tom, že z jednoho prostoru green exterior, pak green opět interiér a tak dále, ale to je taky o tom, jak se prolíná zahrada pod tím barákem a tak dále, to na pár fotkách tady uvidíte. Takže to je první takový projekt, který s tomu rizomé trošku pracoval, s tím propojováním interiér, exteriér, opět interiér a tak dále. A to jsme použili v několika dalších domech, tady je další dům. Je to dům taky v Polsku, v Radzevicách, já tomu říkám handicapovaná svastika. Ale de facto je to trošku podobné do toho, co bylo v tamtém domu dřívější, kde interiér s exteriérem jsou nějak zamotané v nějakou nejasnou, ale tak otevřených relací. Ten dům je vůbec překrásné lokality, je malý spách a pak tady napravo vidíte, to je jsou pola, kde nikdy nic nevznikne, protože to je rezervace. Prostě na jaře tam je řeka, která normálně je za tím lesem, co vidíte, na, prostě se rozlíhá na několik kilometrů. A z druhé strany už tam vidíte domky, je to tam malá krajina.
normalna vesnice. My jsme u toho domu docela viděli od začátku, že investor je šíleným zahradníkem. Jsme pro něj vydali nějaký projekt už dříve a on chová před manželkou účtenky, že koupím další cash, strom a tak dále. Takže to je fotka rok po stavbě a to je fotka 3 lata po stavbě a s tím to totálně dál pokračuje. Takže to prolínání se s tím prostorem exteriér, interiér bude ještě víc jiné. Vy to vidíte jako zarůstá. Z druhé strany taky. A proto jsme chtěli ten interiér udělat co nejvíc minimalistické, protože přes to prostředí uvidíme ten exteriér a on bude nám dělat design interiéru. Trošku se to podařilo, ale pak investorka taky prostě pořád něco kupuje, spíra a tak dále, takže to tam neúplně zafungovalo. Naše idea, že to bude opravdu minimalistické, už nefunguje, ale to vůbec nevadí. Můžeme dál. Jo, a na bázi těch dvou projektů nás oslovil jeden investor z Prahy, který udělal tu úžasnou věc, soutěž architektonickou na rodinný dům. My jsme zúčastnili a podařilo se to vyhrát. A to prolínání se, to míhání a tak dále, tady jsme udělali ve dvou světech. To znamená, to byla taková lokalita, že přijezd je tady z té strany, vedle hned souseda, je to špatná strana, pokud to slunko trošku. A z té strany máme překrásné údolí v Praze, Prahu, Počaty, tam je Prokopské skaly, překrásná krajina. Tak jsme nějak pomysleli, že vezmeme něco z toho světa, něco z toho městského a to propojíme dohromady. To jsou takové ty schematka, které teďka vydáme a textová zvíte, co se jedná. A to je ten soutěžní projekt. My jsme v té době vůbec nevěděli, jaký ten člověk je, komunikovali jsme spíš jednou, co se vyplnili. Takže jsme to udělali trošku takové elegantně a exkluzivní, tak to řekne. A tady vidíte zvrku, že to je křivky, které tam měly se objevit. Oni právě napojovali se na ten svět organických skal, které jsou na druhé straně. A to je, což je tady docela důležité, že když se podíváte, to je ten dům navřený. A všude je raster. Který de facto je cítit z té druhé strany ze spoda, z té strany toho města. Takže propojení toho rastu pravoubého s těmi křivkami mělo být tím naším opět kat kolážem, jak s tím bytem, co tím žije. To jsou nějaké vizualizace toho, jak říkám, velmi elegantní a exkluzivní. Velmi reálné vizualizace. A pak jsme se všimli, že ten investor je docela fajn a že vůbec nepotřebuje takové elegantské formy, tak už jsme začali v procesu dalšího projektování trošku to měnit s tými materiály a dostali jsme do takové formy té stavby. Dostali jsme stavební povolení a pak investor přišel jednoho dne, že musíme zmenšit budžet o 60%. Protože ztratí práce a nemá to nikdy peněz a si vůbec do toho jdeme dál. Tak já jsem samozřejmě chtěl jít dál, ale vůbec nevěděl jak, takže změnit něco. A velikostně to chci změnit no, o 30% rozpočtový o 60%, tak ne. Ne, jak by se dělo. A tak jsem dlouho myslel a pak jsme přišli na to, že nebudeme přeprojektovat ten dům, ale prostě tom čas, která je předražena odřízneno do projektu. Samozřejmě došlo do osobní modifikace, ale koncept je takový. Takže to je původní projekt. Po změně je takový. Raster je stejný. Pořád, jo? A pak to ještě bylo příliš drahé, takže nahoře tam jsem kus toho terénu, který přechází ve střed, tak jsem to takový kusový odříznal a to zbylo z toho. Ne? To je já sám nejsem si jistý, jestli to je podařený nebo povedený nebo nepovedený experiment. V té části odtud, kde to jako zůstalo podle původní varianty, s tím mám největší problém a trošku mám problém z druhé strany, ani nevím, jestli vám budu ukazovat. Takže tak to nějak působí od příjezdu.
To, że to jest cele wykonsolowane, to mam to zmierać. Tam jest 15 metrów na 8 metrów wykonsolowana stawba, i to może te przyjeść pod tą stawbą. A na no i tam problem z parkowaniem, tak dalej. To jest bardzo konkretnie. Wszyscy to nefutili pożarnych, także to jest sprawy. Tak już widzicie, że to, co powodnie miało stoi w teren zachadu i na jedną użyć zwrota. Coś to jeszcze nie celi, ale zostaniemy. Ale w interiorze to docela przyjemnie po sobie. Tady je docela widać to spojnięte prawą ostry z tymi krzywkami. Stopy są docela spokojne. Jak to dopadło. No ale połączenie z tą było takowe, że dalszym projektem, który ukażę, jestem wszystkim radny metabolizm. Także w dalszym projektu nakładali na jakąś potężoną strukturę. To znaczy takowy projekt, który umożli zmianę w próbie ustawy na przykład, bez tego, żeby cały koncept po prostu na tym trpiał. A jako, że wszystkiśmy w troszkę grali ze strukturami, pójść w interieru, jak ten, to była nasza jedyna za tym realizacja w Brnie, w Żelano. Tak to skrapowało. Ale na przykład ta jaka są też na Muzeum w Legnicy w Polsku, to jesteśmy taki grali za jakąś strukturą, a to bardzo często z tymi strukturami jak tam się pograwali. To jest na przykład szkoła, są też na szkole w Sarej, że taki jest na jakąś strukturę. A to jesteśmy przyjmą małego domu prostyjowa, to jest na Hanę. Tyle jej wychodzi, jak rzekam, z otoczonego planu na takich buniek, tylko jeden z sobą, z którym no, prosto płynąć, prawa. A co jest zajmowe, że przez nie tady w tym projekcie takie doszło do podobnej sytuacji jak w tamtym w Pradze, to znaczy na miejscu gotowy projekt, a pak na jedną przyszli zmiany. Tamto są celowo rzędza, tam się to musiało rozsiedzić, ale ten projekt, koncept, nie byli przyprawem na to. Także to jest pojęcie wizualizacja ze studia, ale de facto to jest zajmowa po mnie. To jest studia. To jest talerni powoleni, a to jest realizacja. A pożar jest obterzenie. Tam są dalsze napady, to to, że powodnie jak się na to poliwate, tak na nic zeleny nie lat jakby patio zawrzone, a to ze stronę. Tak to no jeden na prawo na końcu. Po prostu możemy system. Uwolnienie jej lat jak chcemy. Inwestorka takiego cela uwolnie na nowy pożar, zmieni nazory, będzie jak nie sedzi. Aż ma dalszy napad, jaka struktura może pokroczyć od dalszy, tak jak pozem, jak widzę, jest docela dla okej, tak możemy zostawić cele. Tak nie mam żadne fotki z tego jedną parę, to się deska mi posłał inwestor aktualnie, fotki tak się nie da, że czerno bile, się to jak wypada. Jeżeli mam jedną fotę, jak to ku sobie. A tak jeszcze na niej tam patrzę, które jest taki obiekt dostawiony, także na jaki ten sposób na ten projekt. Jeśli... Ja. A... Gdzie to jest? To jest fotka z podpisywania antykarty. A docela jest na lepszy, smutna sytuacja. A na końcu chcę ukazać projekt, który troszkę jest ważniejszy, a nie silny, tak to rzekł. To, że te wszechne wiece, o których ja mówię, to one, które wypadają jak zabawa, ale nie zabawą nie jest. Potem buduje szczycika na samym końcu. Więc przed dwiema lety uczestniczę w sołtierze na dum pamiętnik Jana Palacha, we wszechate. A cała ta sytuacja, bo zadanie było bardzo podziwne. Było jasne. Tak jak rzekam, pożar o tej diversity, o tej istoty, o tej typu te modernity, tak ta stawa samotna jest takowa, że my widzimy, jak się do tego oprawy chyba. Może to jednoduchy, gdy to patetycki, a tak, ale to nie było fair, gdyby tą te stawy, a chladnie taki gdyby tą przybiegł. Ja promie palach jest troszkę jak Hamlet, my widzimy, jeśli był silany, nebo nie. Po prostu to nie może to nigdy żyć 100%, żeby takowe, nie był takowe. To oprawdu silny przybieg, który niejednoznaczny, a ten dom jeszcze jest niejednoznaczny, po to, że Palach w tym domie bydle. Z tego domu odwiedził do prawy na posłudze. Pak jego matka tam bylela, pak ta matka zemrzela na wysoce
pak ten dům prodali, 10 let tam byl někdo jiný. Pak poslední za ten devátým koupí to pravděpodobně stát a dalších 15 let ten barák byl de facto prázdný. A najednou, co je pravdou, co není pravdou v té stavě. To znamená, je to památník Jana Palacha nebo už není. To, že všechny věci v interiéru a tak dále, které tam zůstaly, nejsou vůbec z doby Jana Palacha. Tak jsme vymysleli, že koncept toho projektu byl takový, že vznikne struktura, která projde skrysem v tom budovu, bez toho, že by umožnila vstup do té budovy. Bylo trošku vidět v té situace, takže jasná, silná struktura. Ten projekt pro mě spojuje hodně věci. To. Tak se podíváte na ten živější od toho silného gesta, přes strukturu, přes to uvolňování vztahu interiér, exteriér a tak dále. Tak tady to ještě je víc dělané, protože ta struktura prohází skrz ten dům, jak jsem říkal. Ten dům zůstane vůbec bez žádného zasahu, nebo tak jsme to projektovali. A to jsme se hrozně líbilo v takové poetické úrovni, že prostě to stejně nepochopíme Jana Palacha. Tady je to vidět, jak ta struktura měla fungovat prostorově. Tady vidíme, jak ona byla uvnitř toho domu taky. A pár obrázků z interiéru a potom z exteriéru to bylo vidět. Ještě je to tmavé. Bohužel jsme to nevěděli. Tak, jak to působí v tom prostoru. A co je zajímavé, že my jsme dostali třetí cenu a hlavní kritika našeho projektu bylo, že to je příliš drsné. A já si myslím, že když dům Jana Palacha je příliš drsný, tak to není. Tady je téma jiné pro Českou republiku. By mělo současně jako to bylo drsné, protože sílu a těchto. A to se spojuje s tím obrazem města, co jsem to říkal. To asi bude všechno. Tady ještě něco nevím. Já vím, pár věcí toto přečtu. Takže, tak, jak jste se všimli, naše projekty, to je taková sestava různých způsobů projektování bez jakoby jednoho cílu. My uděláme styl jeden náš. A co je pro mě důležité, že i v tom případě Jana Palacha, pamatník, tak v těch případech těch bytů a dřívějších projektů, to je bylo také veselé, vtipné a podobně, tak tam nejde pouze o zabavu. Tam nám jde o takové vyznání navrhování architektury, která nebude v nás nehávat takový ten pocit jistoty, takové vyimaginované bobdíny, o které jsem mluvil. A někdy, jak jste se všimli, to jsou docela velmi obyčejné domy, ale pořád, aspoň já to tak snažím se vidět, naše projekty, tam zůstávají nějaké nejisté, takové trošku problematické místa. Tak. I to, že jsem to tak dal do těch skupin, experiment, to bouchnutí a tak dále, to není o tom, že my to děláme podle nějakých strategií. Prostě skáčeme, jak jsem říkal, mezi tými různými způsoby přístupu projektování a to bych chtěl až. Samozřejmě po tom přednášku jsem to nějak zjednodušil, ale to není náš cíl. To by asi bylo. Děkuji. Kořeny a i to základní vzdělání v Polsku na přelomu milénia, tak třeba
čím jako ta škola prospěla, nebo co jsi z toho ze Štětina odnesl jako nejsilnější? No nejsilnější jsem odnesl z té školy, že jsem neposlouchal učitelů, bohužel. Ale protože to byla ta karta, která tam byl přemýšlená tím velmi statickým způsobem. A to je to, co jsem ukazoval Venturino, to oni už měli už jenom skvíra například. Pak udělali jsme nějaký krásný obrázek. Přitom Krýr studoval u Stirlinga, takže tam jako se mluvil, a pak se nejde posamostatnil, ale to šlo dělat jiný věci. To bude. A studenty do dneška přičině viděli nové staré město, co přičině vznikalo na 1995. A druhá věc, já jsem nesnažil. Stejně nevím, co brát Jamesa, ale pravděpodobně bych tam teďka naši hodně zajímavý věc, že to nebude v Evropě, jak se všechno znamená, ale to, co předvádí architekt, že náš službu předvádí, bylo totálně nechápný. Je to, kde jste teda jako nabral ten největší hromadu zkušeností, když to nebyla škola. Já třeba v pondělí měl přednášku docela dobrou Dietmar Eberle v Bratislavě, který mi řekl, že po škole spálil diplom a koupil si Versailles a začal sami v domě jako truhlář, nebo a dneska je z něho jako docela úspěšný architekt, ale ta škola mu jste dala, protože mu dalo nejvíc to řemeslo za stavba. Ale to se proto bylo to asi největší zkušenosti pro architektu. Toto je tak, že ten 2 a 2 pan Vladek jiný zajímavý na škole, takže prostě museli to domínat. A za B jsme jako první studenti vyjeli do Holandska studovat. A tam jsme měli štěstí, že oni nás přijali velmi vřele. Já jsem potom tam dostal nějakou dobu pracovat a ten člověk, to byl šéf městského odboru nebo architektury na městském úřadě, ale byl zastupovec, on mi trochu chcel pracovat o mě, protože chtěl dělat spíš na tom úřadě. A v té době v Kroningen, kde to bylo, dělali hodně akcie, jako stály z bomb a tak dále, kde je zvaný nejlepší architekt u světa. Takže tam jsme měli hodně pavilonu od Šumího přes Záchu po Kopkinem, Blau, Kolhase, Gerel a další prostě, a to protože tam v tom místě fungovalo. Takže si myslím, že to Holandsko to nás bylo jako nejvíc inspirativní. Tak jsme přijeli zpátky do Holandska, jsme byli nejlepší na světě samozřejmě. A vůbec jsme nepozvolali těch našich titulů. Což taky je, jsem určitě chyba, protože nebyli, byli to tam pár styly lidí. Měli jsme pár modernistických staveb, některé z nich projektů je jiných, takže trošku to byla ta příliš horká chyba. Takže tak. A jak jsi našel cestu do Česka, České republiky? Moja bývalá přítelkyně to znamená. To je, jak říkám, že jsem byl nejlepší na světě, tak si měl nabídku práce v Chorvatsku, ale říkám, že jsem byl do Česka. A jakože pocházím od severu, od moře, tak pro mě Česko je totálně, byla totální exotika. Tak jsem to hodně měl rád. Ale musím říct, že než jsem šel na studia, tak v Polsku vyšla jedna knižka. Myslím, že to bylo tak snadné, nejsi jistý, nejako moderní a to bylo. A byla tam jeho Nikon Spessner, to byl německý profesor, co měl přednášku hodně orientovaný na německou modernu nebo takhle. Ale byla tam jedna stavba z Česka. Ale jako z celým, kromě konstruktivismu radětský, tak jenom jedna stavba z socialistického bloku a byla to federální zkromaždění od Praga. Stará, jako černo byla fotka, vypadala nějaký chrám nebo zámek. Já jsem se zamiloval, kdo to bude testovat na pořadu zamrátku. To taky možná bylo vliv na to, že jsem přišel do Česka. Je to možná vliv ty spojené Evropské unie, že jsi sbíral zkušenosti nebo ty nejlepší zkušenosti, jsi dostal v Holandsku, příležitost stavit, dostal v Česku. Díval jsem se, že jsi rozhodující člen České komory architektů, tak jak se jako daří realizovat v Polsku nebo v Česku, nebo jaké jsou velké tady tyhle obtíže, co se týká byrokracie nebo takhle, nebo to přistupuje.
To je tak, že já jsem ta generace, která je totálně šťastná z Evropské unie a z toho, že můžeme cestovat tak. Trošku mě děje, co se teďka děje. Myslím si, že jak jsem zmiňoval, to vždycky kriza ukázala, že máme velký problém jako střední Evropa. A že jak to dopadne, nevíme, protože to je co děje v Polsku, co děje v Maďarsku, v Česku taky. Takže... V Polsku nemáte žádný praktiky? Spíšme do Polsku, ne, jak uteklo do světa, že? Ne, ale dobrý. Já jsem to někdo hezky řekl, nějaký zvolený z Francie, nebo... Že tady nikdy nebyla krize politická, tady byla politická krize, která nebyla vyvaná. Myslím, že to byl ty jedno to, když se podíval v nás, jestli bych nebyl v Polsku, tak všichni už nemá rány, tak tam by se jim tam najdou. A myslím si, že to je hlavně bohužel spojené s tím naším vnímáním architektury. Já jsem kdysi řekl na to, že my jako architekti jsme další skupina, která pořád říká, že žádná změna, nehrad jak je, má to a tak dále. Myslím si, že opravdu jako skupina tady v Česku jako pozici architekti se trávají. A to jsem říkal, že to historické město, že nové věci nemůžou vzniknout a tak dále. A co je zajímavé, to doporučuji taky jezdit do Polska, protože to město se hrozně změnilo. Přesto, že byly víc zničené a taky přesto, že my jsme měli horší infrastrukturu a byla potřeba stavět nové stavby, tak se začaly stavět a to město opravdu změnili obraz svůj. Což nemůže se říct o českých městech. Jo, zkuste sledovat, ještě teďka v zimním semestru uděláme jednu cestu. Bude to Wrocław, Katovice, Opole, až nevím, tam dáme Krakov, nebo něco takový, bude to na dvě noci, tak aby jsme poznali trošku ty slezský, polský města, které se hodně změnily. Nejenom města, ale i silnice, a všechno infrastruktura, ekonomika. Nějaké otázky, něco vás zajímá, nebo protože pak se můžete kdykoliv podívat na záznam na YouTube kanálu, ale tam v podstatě jenom sledujete a nemůžete to nějak ovlivnit teďka, se můžete ptát. Je to tvoje první zkušenost s výukou, nebo ty jsi předtím vedl nějaký jedné školy, nebo co takový? No, nějaké workshopy jsme workshopy. Dobře, mi připadne, že jsi ještě jako neodhodl k tomu učení, nebo protože ten tvůj způsob kritického uvažování je strašně zásadní, nebo mi připadne, že to, co dělá Michal Tuzemecký, že prostě vede o tom dlouhý diskuze, a i to, co je třeba považování za, tak to je nějak to víte, že tak se na to díváš z různých úhlů a prostě takový zdravý kritický pohled je fascinující, který si měli naučit všichni studenti. Za to mi to baví. Takže děkuji za umožnění. Mluvíme za studenty. Že jste narazil na to, že vlastně jakoby to hledání toho konečného řešení nebo nějaké utopie je v podstatě špatně, nebo jako je to lež. Tak jak si vlastně jakoby zdůvodňujete vlastní práci, nebo co je, nebo já to myslím jako obecně, co je vlastně jakoby cílem té práce. Když to vlastně není tíhnutí k nějakým ultimátním prostě konci. No to já právě si myslím, že architektura musí být hledání toho. Já si myslím, že můžeme buď tak, jak budete překlady experimentu, jak tomu jsem říkal, nebo na určitý gest. Prostě to můžeme vědět. De facto naše práce je o tom, že přechází za náma zakázník a chce nový dům například. Jako, to je... Já si myslím, že... Jak byl například Bauman, který odniósł tą ciszę, a to widzę świat na tak dalej, przecież to, że ten świat jest takowej, że ten, że to nas nie czeka, to nie znamy na żadnym stoi za to bojować. A te ciekawrabcy umiejętne w architektury, gdyż ja widzę, że architektura bardzo często jest banalnie zjednoduszona, a lże na tym prostu przedstawą toho,
jenom prostě, je takový krásný pojem doing almost nothing. To neznačí robit cokoliv, ale prostě, żeby pro mě myślę, že ať v rámci naše práce nebudujeme to, ten obrázek. Neupřímně, to může být podvědomě. A většina z nás bohužel to dělá. Mám pak komfort, cítíme se velmi příjemně. Stojíme pevně na nohách, ale to je lež. Aspoň já si to tak myslím. Takže otázka v tom smyslu je pro mě z jedné strany jasná, a z druhé strany nelogická, protože v té otázce už je de facto teza, že architektura musí budovat nějaké cely. A já si to myslím. Je to odpověď? Jakoby, jestli to není jenom o tom, že ten cíl, který se snažíme zprostředkovat, jako byl živý, nebo ne, úplně nechápu. Já mám tak ten zřejmě velmi často porovnáváte se do různých měst v kontextu evropských, ale ne. Moje manželka je japonologem a vypustil několikrát v Japonsku. To stejně jsem našel v Americe. Oni úplně jinak vnímají město prostor. A to je něco, co v Evropě trošku schází, a tady ve střední Evropě to už bude schází. A to jsou města, které někdo řekne, že nejsou krásné. Ale jsou neuvěřitelně živé a dynamické. I nevím, jak na to otázku odpovědět. Jsem se zamotal. Jo, kdyby tady ten hostující ateliér nesplnil to, že se na konci bude tady nějaký projekty, které nebudou přijatý fakultou, tak jenom to, že jako studenti vycestovali, poznali město, které funguje a psa, nebo prostě obráceně, že jo, kam většina lidí nezavítá, že všichni turisti chtějí vidět Berlín, Paříž a takový ty, jako, kam jezdí všichni Číňani, ale my jsme jeli do Štětina, který je Šimonarovo rodní město, ale který, že historický centrum byl vybombardovaný, ale oni ho nevrátili zpátky, jak by chtěl Leon Krinn, nebo všichni historici, že tam postavili ty kulisy, ale oni tam postavili to moderní město, zahradní město, kde jako je ten grid a ten život je po obvodu. Prostě, jako viděli město, které funguje na ruby jinak, ale funguje nějak. Že prostě rozšíří si ty obzory. Kdyby Le Corbusier žil v tom městě, v kterém se narodil, tak nikdy nebyl Le Corbusier. Nebo prostě musel zvednout ty koty, procestovat kus světa, Asii, Evropu, vrátit se zpátky s rozšířeným obzorem. Jako cesta do Holandska, tady pomohla Šimonovi, jako větším rozhledu než těch 6 let služit školy, a jako cesta do Japonska, myslím, že vám rozšíří ještě obzory, protože tak, kdyby se letěli úplně na jiné planetě, tak byste už nebyli na planetě Zemi nebo v planetě Evropa. Prostě Japonsko je úplně jiný svět, než pak to je svůj. Čili se vrátí zpátky, najednou mám úplně odstup. A hlavně v tom ještě je toho, že my opravdu se bojíme. My architekty už vůbec se bojíme. Proto pořád hledáme nějaké pravidla, které nás tady ujistí. Nejvíc banální to je to, že takovým režim se sousední budov a je spojíme, ale to je tady banální, ne? Ale prostě to nemusí být i v té úrovni. To je úrovni to hledání nějakých, já říkám, já mám averze do pojmu gemisloci například. Protože gemisloci základ předpokládá pravidlo, neměnitelné pravidlo prostoru, daného prostoru. To vychází ze starého Řecka, kde oni věřili, že jsou různí bohové a oni od začátku jsou v tom místě, než tam přišel skoro člověk. Apollo má rád slunko a Athena má ráda nějaké drsnější skály. Ale to já v tom nevěřím osobně. Takže... Šimone, já mám takovou jako, otázku, že my se trošku známe, ale mě stejně jako jedna věc by mě zajímala. Nebo asi trošku, já trošku jen jako, uvažuji, že, protože byl u nás na kritikách, potkali jsme se někde jinde na kritikách a tak podobně. A teďka jako je zřejmé, že vlastně věříš, že jde do architektury zabudovat jakoby nějaký emancipační program, dejme tomu. To znamená, že architektura může fungovat, může mít vlastně nějaký politický náboj v tom smyslu, že buď to je jakoby je konformní, anebo není konformní a tím pádem je schopná nějak rozlišovat rozšiřovat naše vnímání světa. To znamená, že ty věříš, že do architektury jde zabudovat nějaký jako emancipační program. Což
což je mi svým způsobem blízký, nebo ty víš, že když byl u nás v ateliéru, že taky máme radši asi jako zvířata než víly prostě, jo? Protože nás to taky zajímá víc, než dělat věci jenom krásný. Ale to, co mě jakoby zajímá, nebo to, co mě zajímá vlastně osobně, protože to je, kde jako lavíruju, sám ze sebou taky, je to, jestli si myslíš, jestli myslíš, že existuje to, co Eisenman nazývá jakoby autonomní architektury. To znamená, že ten program jako hardwire takový do architektury, že do toho zabuduješ nějaký emancipační princip tím, že nás jako vytrhneš z nějakého našeho spokojeného bytí, a nebo jestli je to jako kulturně determinovaný. To znamená, když ty uděláš nějaký dům, jo, který je nějak jako nestandardní, něco s náma jakoby dělá, tak jestli je to jako absolutní, to znamená, že jestli, že jo, když vezmu, byla tady kdysi přednáška Moniky Mitášové o Eisenmanově textu o Casa del Fascio, jo? A Monika Mitášová vlastně věří v autonomii architektury, to znamená, že Casa del Fascio vlastně není fašistický barák, protože architekt ho postavil tak, že není jako totalitární, jo? A to je ta víra, že vlastně on zabudoval do té architektury nějaký emancipační program, který ani fašistický režim nemohl naručit, jo? A teďka, já si ale asi myslím jako něco jiného, že to takhle není, že ta architektura sama v sobě to neobsahuje. To znamená, že jsem daleko větší relativista, mě bylo zajímalo, co jsi jakoby ty. Že jsi relativista. A je tam jedna věc, že jsme byli takhle teďka Vyberčka na nějaké konferenci a jsme viděli stavbu Petra Stolina. Zenhausens a teďka na vaš kolik. To jsou stavby, jak si znáte, velmi decentní, příjemné, nejsou arrogantní, agresivní a přesto vyvolávali v lidech agresivní. To není člověk, který prostě chtěl provokovat, měl zjívat svoji krásu a přesto prostě nebyly vyrobní vnitry. Takže já si myslím, že jsme v tom kulturním kontextu jako vždycky. Nevím, jestli to je odpověď. Jo. Reaguje de facto tím způsobem.
přece co chvíle máme kauzy od knihovny Kapického přes ateliéry Krouby, které měly vzniknout v Praze, přes systém. Když jsme se spolu bavili, tak si říkám, že v posledních letech, když se třeba dělá veřejný prostor, tak se hodně jako zkoušává k tomu, jaký je vzor do tlačících a podobně, že když se to řeší něco podstatného, tak když se to tady, jaký je tvůj názor na to, jak my třeba studenti bychom měli přistupovat k tomu, jak tvořit veřejný prostor, nebo co tam je to, co je tvůj názor. To je tak, že právě jsme se bavili o tom v Liberci, protože tam Vladimír Balda zaprojektoval nějaké na městě někde. Já myslím, že já se už přinávně neúčastním žádných projektů na veřejný prostor v Česku, protože to vždycky vyhraje dlažba Kamena, Žulová a Velké Lavičí. To je všude stejně, to je přesně, to je ten obrázek. A já bych řekl, že já to kritika, tak jsem má dělat, to je nesmysl, ale bych řekl, že každý den je vědom toho, co dělá. To znamená, že když staví příjemně, když nás ten obrázek romantický a tak dále, tak prostě dělám něco špatného. A jestli máš aspoň nějakou chudce ty zahody jako lidstvo, tak to nebudeš dělat. Tak nějak. To já nerozumím, proč však na veřejné prostory v Česku se řeší tom dlažbou a ne jak super kýrek v Kopenhagě. A to přece tak je. A to nemusí být veřejný prostor, stavby stejně. Pamatuju na jedné debatě nějaká kolegyně, která je pamatkařkou, ale jako je v pohodě člověk. Řekla, že přece a matková peče v České republice akceptuje nové tvary, pokud doplní staré. A ještě důležitá věc je, že velmi často jako kontrargument je dávám nějaký klus, nějaký diverzity, nějaký billboardy postavené na něčem a tak dále, nějaký chaos, ale pro mě ten chaos je tak lepší než ten řád. A vůbec stále, jestli to je hezké, není to nejdůležitější, tak bych to řekl. Smysl a bylo to jako taková trošku individuální anarchie,
si myslím, že samozřejmě územní plánování má smysl, protože se musí například řešit už jenom dopravu, vzduch, majetkové vztahy a tak dále v rámci města, ale to nemá nic společného s vizí toho finálního města, nevím jak to říct. Pro mě to je, tak jak Kolka se si myslím říkal, že urbanismus to je spíš budování nějakého koryta a ne té řeky. Prostě v rámci naše vědy víme o různých vlivech, které ovlivňují město, tam musíme jinak korigovat, ale nebudujeme žádného obrazu města, tak nějak. Tak vidím urbanistické projekty, které ukazují, jak to vypadat stavby, tak to pro mě není skoro urbanismus. Na druhou stranu dává obrovskou svobodu uvnitř těch jednotlivých bloků. Proto se kolá z těch 70. let, kdy proto měl pobudy odvodil a byl tím jsem fascinovaný, že to napsal celou kvůli těch fascinací, které tady je. Jo. To by jich mohl dvouseční. Na jednu stranu se vypadá ty svázní, že to je strašně pevný a zároveň mám to umožní totálně povolení fantazii. Další otázky, tak děkuji za váš zájem a jo, vám budeme dávat průběžně, že by třeba budou nějaký kritiky v prvním semestru veřejných prezentací, abyste mohli přijít si poslechnout diskuze a podívat se na výsledky.